Sponzor pořadu GameSell, nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací na stránkách GameSell a Facebooku. Zdarec lidičky, vás zdravím a vítám vás u dalšího mého videa z Farming Simulatoru 2013. I když spíš se podíváme na pozadí, bude Farming Simulator 2013, protože jak jste si mnozí z vás všimli, tak se mi teďkon skutál šroub, no nevadí, tak poslední dobou nevychází žádná nová videa. Je to z jednoho prostého důvodu. Jak jsem psal na svém Facebooku, prožíval jsem teďkon dost složité období. Jak s tím začít? No, jistě mnozí z vás víte, že se má v poslední době se má vlastně produktivita, nebo jak to říct, no, ne produktivita, ale množství videí se hodně uskromnilo. Je to takové, natáčel jsem pouze Farming Simulator a nic vlastně jiného nebyl čas, maximálně to Metro, Last Light. Musel jsem to omezit z jednoho prostého důvodu, protože sliboval jsem vám teda, že vám to řeknu, je to tady, řešil jsem bydlení, ne, že bych měl problémy zbyte nebo takhle, nebo to, že bych neplatil nájem či něco takového, to v žádném případě. Jde o to, že v domě našeho baráku se nastěhovalo pár nepřizpůsobilých černých občanů a prostě začalo to být totálně neúnosný. Opravdu neskutečně. Tak jsem se začal porozhlížet a nakonec jsem se rozhodl udělat ohromný krok a to koupit barák, koupit dům. Byl tady jen volný u nás tady, takže už jsem se na ně byl podívat dřív, neměl jsem na ně, zlevnili ho, tak jsem se do to pokusil a nyní toto je první video z našeho baráčku, baráčku nového, nebo nového není nový, ale prostě v něm žijeme teď nově. Z toho důvodu já bydlel díky těm nepřizpůsobivým občanům, jsme bydleli u rodičů momentálně, protože manželka se z toho zhroutila dost. Takže jsme museli to, takže jsem už vlastně nějakých 14 dní, 3 neděle bez internetu naprosto. A neměl jsem opravdu čas natáčet a to, co jsem natočil, bylo to, co jsem vydal, ještě ty poslední videa byly ty, který jsem měl předtočený a prostě naházený na YouTube, jenom jsem je zveřejňoval. Takže toto je vlastně první video v baráčku. Bylo to opravdu hektický, jsem z toho vyčerpaný a vlastně rád bych to vydal, toto video na Štědrý den, to znamená 24. prosince, pokud se mi to povede někam se dostat na internet, nevím vůbec ke komu půjdu zítra, jestli se k někomu dostanu, takže, nebo zítra. A pro vás to bude vlastně na Štědrý den, pokud se mi to povede, pokud ne, tak to bude prostě jindy, nedá se hodně sdělat. Já k této příležitosti vám chci hlavně popřát klidný Vánoce, protože já si nepřeju nic jiného než klidný Vánoce, to bude pro mě asi největší dárek ze všech, protože poslední dny jsem byl naprosto vyčerpaný, než bych chodil třeba dlouho spát, ale pro psychicky jsem to už trošku ani nezvládal, bych řekl pravdu, a opravdu to bylo drsný. Takže z toho důvodu já si přeju klidný Vánoce a nic víc mě nezajímá, upřímně řečeno, my tady pustíme. Ať máme na co koukat. Ej, ty kluk ušatá. Co jsem dál chtěl říct, samozřejmě, internet vlastní už budu mít až 2. ledna, protože teď o svátcích nikdo nedělá. Mám to už objednaný, uvidíme jak rychle, protože to vyřizovala manželka, neměl čas, já chodím mezi svátky, chodím do práce. Opravdu nevím, jak to bude. Proto to znamená, že i livestreamy se asi, teda nevím, jestli se jich dočkáme livestreamu, protože nevím, jak to utáhne můj internet nový.
protože firma, u které vlastně si to nechávám dělat, tak bude asi má nějaký nový produkty, takže nevím, nemá to aktualizované ještě na internetu, takže zatím nevím, takže pravdu. A na mobilu koukám na internet, to jenom tam se dostávám, tam odepisuju občas na nějaký vaše poznatky, na nějaký dotazy a takhle, ale jinak vlastně nedělám vůči kanálu vůbec nic, prostě nemám na to opravdu čas, aby řekl, že vůbec to nesleduju, protože opravdu tady jsem celý týden vlastně jsem tady bouchal prostě v práci, z práce domů, jo, skončil jsem někdy v 10 večer a šel jsem si lehnout a ráno zase do práce, takže je toho moc a už toho doufám, že se to teď uklidní a po Vánocích začnu se moc věnovat i kanálu. To znamená, že bych hrozně rád teď předtočil si videa, abych prostě druhýho, po případě třetího, já nevím, jak to půjde tím uploadem, zase jsme rozjeli nějakou sérii, prostě mám Far Cry 3, počítám, že bych to možná i natočil, kdyby o to byl zájem. Samozřejmě Farming Simulator, tu mapu budu dělat nevím, jak si to bude jako livestream, uvidíme. Opravdu nevím, zkusím ten livestream samozřejmě, protože livestreamy mě hrozně bavily vždycky, takže hrozně rád bych to udělal. A uvidíme, jak to bude, já nedokážu v tuhle chvíli být konkrétnější, protože nevím, jak rychle ten internet bude. Takže jsem zvědavý a hrozně už si těším na to, až budu zase moc být v kontaktu s vámi. Takže na to se těším, ještě nemám ani zapojený volant, ty vado, no, to je hezké, tady jsem to kultivoval znova. Co je? Proč to nejde? Proč to nejde? Nevím. Jo, aha, musím to. OK. Takže docela mi to chybí ten Farming Simulator. Jinak další poznatek, to vás možná potěší. S mým otcem jsme nebo můj otec, já jsem ji zprovozňoval spíš a můj otec vlastně udělal mapu. Zatím ještě není hotová, jsou tam vychytávky, nebo je to takový nedochytaný ještě, ale počkejte vlastně, bez tohohle tam asi k tomu kombajnu nemá co jezdit, že? Takže pecka mapa, docela pecka, je to naše první mapa, takže nečekejte od toho nějaký extra brutální zázraky, ale budeme tam mít prasata a takovýhle věci. Podle nějakých určitých návodů jsem to dal dokupy, bez toho, aby niž by mi to házelo chyby. Počkej, ale já musím dát. Tak. Takže snad to bude, snad to pošlape a snad se mi povede to nějak zveřejnit. Jak jsem říkal, teď ještě upozorňuji, že teď momentálně na volantu nehraju pro vás, někteří, kteří budou rejpat, že proč nehraju na volantu. Takže teď ještě jsem ho nezapojoval a opravdu si chci jít lehnout, protože toho bude zítra zase moc, protože vlastně štědrý den zítra, že jo. A opravdu každý den vlastně tady něco dělám, takže na baráku, takže úplně opravdu je toho moc na mě, jako panelákové dítě. Takže vlastně za mě bude vesnický chlapec. O, oh, to je krásné. Dobře. Dobrý den, pane. Chtěli jsme na tu cukrovou řepu, vidíte. Na tu čukdavku. No nic, nevadí. To všechno přijde. Já se úplně na to nemůžu dočkat, protože jak jsem teď byl u našich, tak táta vlastně s tátou jsme furt něco dávali dokupy. Takže jsem si to hodně užíval tam. A dávali jsme dokupy mapu a bylo taky fajn zase po dlouhý době být to. A my s tátou teď si vlastně hrozně moc rozumíme už přes ten Farming Simulator, jo, tak přes ten barák, takže mi hodně pomáhá tady. Takže je to paráda, jo. Takže jen takhle informativně, a to je pěkný záběr, jak prase, ty jo, to je dobrý. Co uvedl, že jo? Sakra.
Ujíždí, no. Ještě se to nedá vysypat, tyho, aby to mělo tady po poli. Jinak ani módy se nesledoval teďka, takže vůbec nevím, jestli jsou nějaký nový módy někde, kdekoliv. Viděl jsem tam nějaký opravářský mod, ale to už jsem viděl díl, to už tam je díl snad, takže, ale opravdu, jak nemám internet, tak jsem bezradný. Naprosto bez, jako bez mobilu. Určitě si dokážete představit, co se děje bez internetu, že jo? Tak, to je paráda. No a já teda opravdu si tohle nechci dělat krátký, protože nevím, jak to, kde to uploadnu, nechci to dělat nějak dlouho uploadovat. Takže opravdu toto video ukončíme, jenom tady doplníme vůz a hned to teda ukončíme toto video, sakrbli. Kolik to má ten voziček? Voziček má 59%, tak ho ani nenaplníme, kašlem na to. Takže já vám všem přeji krásný svátky. Já slibuju, že hned jak to půjde, tak se do natáčení vrhnu, protože se na to hrozně těším teď. Prostě opravdu chybí mi to dost, ale opravdu jsou důležitější věci. A proto to je tak, jak to bylo, nebo tak, jak to je. No a my se teda uvidíme po svátcích. Já pochybuji o tom, že se mi povede něco toho. Já pokusím se, určitě budu se snažit natáčet, přednatočit si pár videí a od vás bych rád bych vás poprosil, jestli byste mi napsali, co byste krom Farming Simulatoru. Metro samozřejmě bude dotočený taky, to už tam už nám troufám říct, nic moc nezbývá. Tyhle ty nový hry nejsou zas tak dlouhý, ale máme třeba možnost hrát Far Cry 3, Mafii 2, jo, tak je tyhle hry vlastním, takže mám docela chuť na ně. Na Mafii 2 mám chuť a Far Cry 3 to jsem ještě nedohrál, ani jsem to nějak pořádně nerozjížděl. Takže to bych si dal taky, to bych si hodně žvejknul. Takže je to na vás, kterou sérii byste třeba i chtěli a dejte nějaký tipy, co byste opravdu rádi viděli na tomto kanále. Já přímě řečeno ani nevím, co mám povědat, já jsem se na to chystal tak psychicky, ale ta pauza, která vlastně byla, je asi se na mě poznamenala, takže se omlouvám, já nemám vůbec nic připraveného, proto vlastně není žádná hudba nehra nebo takhle, prostě to chci uploadnout na YouTube, abyste věděli, co se děje, vy, co nejste na Facebooku, nebo nejste na Google Plus, tak prostě abyste věděli, co se děje, proč nejsou videa a proč jsem se na vás nevyprdl, ale prostě ta situace je taková, jaká je a doufejme, že všechno dopadne dobře a budu moct nadále pro vás natáčet videa a bude vás má tvorba bavit. Takže lidičky, já se s vámi pro tu chvilku loučím, užijte si Vánoce, užijte si svátky, pokud se neuvidíme, pokud se neuvidíme do Silvestra, tak opatrně s pitím samozřejmě, to ví každej. No a do toho nového roku já troufám si říct, že si vám ještě jedno určitě nějaký silvestrovský videjko přinesu. Takže já vám děkuju moc za zhlédnutí, děkuju vám všem za podporu a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se fajn a po svátcích zdarec lidi.